Hele, co kdybychom tady v tomhle videu, v Pet Simulatoru udělali soutěž? Tak a zasoutěžíme si teda o tohodle Huge. V tomto videu jsem měl Robloxový skin, kde jsem byl jenom hlava. To znamená, že jsem přišel na hack, jak odstranit celé tělo. No a hodně lidí do komentářů mi psalo, jak jsem to udělal. To se dneska dozvíš. Takže v tomto videu máte tedy tutoriálek, jak ze sebe udělat pouze hlavu. Je to docela funny. Mě ale momentálně zajímá, jestli se dají hrát i jiný hry pouze s tou hlavou, protože jsem to zkoušel jenom v Brookhavenu. Dobře, zapínám tady nějakou run. Random hru, nějaký tenhle špekou nás tady bude honit, dám si určitě hard a jdeme na to. Tak tady to přesně nefunguje, tady to normálně vidíte to tělo. Jo, prostě musíte udělat tohle retardovaný a postižený tělo, aby vám to fungovalo. Funguje to teda hlavně v Brookhavenu. Možná kdybyste si to tělo zmenšili, jak to faká. Tady máme najít klíč, jo, já ho najdu. Čak to je mega easy, tady vám to dokonce ukázalo. Jaj, mě ještě zajímá, jestli třeba obíčka, jak budou fungovat s tou hlavou. Každopádně v Brookhavenu jsem si to tělo trošku zmenšil a fakalo to. To vypadá stejně mega funny, tady musíte skákat. Protože když skočím na tu krabici, tak to mám takto. To je mega divný. Hej, špekoune. V pohodě, on po mně nejde. Teďka jsme ho zbudili, on má nějaký pásek, on chce normálně sflákat, tady jsou nějaký chrchle. Takže takhle to teda funguje, že vám jdou vidět teda jako ramena, takže to není úplně ideální. Počkej, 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 ještě mě zajímá, jestli tady přeskočím. Wo, to je teda ale těžký obíčko, když máte ty nohy takhle postižený. Ten frajer tady jde po mně zrovna. Jo, to bylo těsný. No ale já jsem vám tedy slíbil, že uděláme tenhle skin, že jo, kde? Tady je prostě džusná, to vypadá mega cool. Vidíme tady takový stín, což jako už nám, no to je možná u té hlavy, ale. No nic, jdeme se teda pustit do samotného skinu. Většinou problém byl v tom, že když zastavíte, tak se vám ty ramena ukážou, no. Jo, ještě jedna vtipná věc byla v tom, že když si někdy sednete, tak vypadáte jak totální retošové. Když jezdíte na skateu, tak se vám to nově připne na hlavu. Takhle máte teďka skate. Tak to je hustý. Já si sednu a čekujte na tohle, jo. Bum. A vám se tady vysunou ty nohy. Takhle. Co si teda musíte koupit na tenhle hustý a moderní skin? Dokonce na profilu mám jenom tu hlavu. Takže nejprve si musíte koupit tuhle Classic Cow Suit, takže prostě tenhle kravský oblek za 70 robuxů. Dále potřebujeme tohle. Počkej, tady se to dá nějak. Kolik to stojí? Tady to musíme najít na marketplaceu. Jo, takže si musíte najít tady toho Nickba, který stojí 250 robuxů. A potom si ještě musíte koupit tuhle animaci, Mage. Což je dalších 250 robuxů. Nějakých asi 570 robuxů na tenhle hustý skin. Ale když to všechno pokoupíte, tak tenhle skin prostě stojí za to. Když se zmlčíte moc, tak pak vypadáte jak totální. Já tady mám dokonce ocas, to je mega cool. Takže tady se musíte zmenšit do velikosti, počkej, zvětšit dokonce. Počkej, proč to nefunguje? Něco teďka nefunguje. Ježiši, musíte se když tak resetnout teda. Dobrý, už to máme, paráda. Tak, teď se jenom teda zmenšíme, aby to fungovalo přesně. Takže na 0,75 se musíte teda zmenšit, aby to teda fungovalo jako normální hlava. No a mě zajímá třeba, když si sednete na koně, jak to bude vypadat. Takže sednu. Což je tak. Tak se to vypadá jak pavouk. Já jsem nově rozkydlej pod tím koněm, jsem ho úplně upgradeoval. No ale samozřejmě tady máme i nějaký itemy, protože teďka máme ruce dole, takže se zkusím třeba, počkej, košík. Košík jako nic moc, ale dáme si třeba, co třeba zbraň, to mě zajímá, dáme si gun. Ty krásu, tady máme nějaký štít, ne? Tak tohle je hustý, dívej se na to, normálně jsem úplně rozmontovaný. Takhle normálně, to si normálně opřete, takhle střílíte. Vozíček vypadá taky docela cool, když se vám tady normálně podstřelí takhle ty nohy. Nebo můžeme třeba tančit, doši. Teďka s těma špejlema tady takhle tancuju, tak tohle je mega skvělé. Bum, bum, jedu si teďka totálně tady taneční bomby. A když si dáte lay down, normálně, že si lehnete, tak se krásně rozplácnete s celým tím skinem. Takhle to teda vypadá. A když jedete, cože, když jedete normálně tady na kolobrdě, tak ty ruce se vám dají takhle do Y-ka, to vypadá jak zaměřovač normálně. Uhuhu. Já ještě vyzkouším metro. Ty krása, se za mnou bugnul s tou hlavou. Sedneme si do metra. Tak to je klasika normálně sedící, aha. No prostě za mě paráda. Taky jsem si říkal, že by bylo docela funny to rozjet tady v Pet Simulatoru. Normálně hoverboard držíš takhle v klíně, jo, takže takhle lítáš Pet Simulatoru. To je mega. No do Pet Simulatoru se za chvíli vrátíme, ale ještě mě napadlo, kdybych použil zbraně. Já jsem si řekl, že zkusím tady třeba Murder Mystery a budeme využívat tady toho skinu. To znamená, že se třeba schovám do keře, nebo spíš do něčeho lepšího, kde mi bude čouhat jenom hlava, anebo ani to ne. Cože, ona tady dokonce Borka něco píše, bry. Dobrý, jdeme teda na to, co budu? Já jsem vrah. Dobře, tak tohle jo. Někdo z vás je vrah, nevím kdo. Nikdo nemůže přece vsázet na to, že já bych mohl být vrah, co spíš jaký invalida. No, já jsem to nebyl, kámo, já jsem to rozhodně nebyl. Ne, ta koule je šerif, to snad ne. Ty kraso, instantně po mě střílí frajer. Tak tohle bude v háji. Aj. Tak, máme tady dalšího, jak se to dá házet? Oh ne, oh ne, oh ne. On mě neviděl.
Ten klaun mě neviděl? Ne, on mě odpraskl! Normálně mě odbouchl týpek, až ty si dával tady pití. Jak se spolu trefit? To musel headshot. Normálně mi musel dát headshot, jinak nevím. A zabil jsem docela dost lidí. No, odkrágloval mě, no. Já jsem se zbytečně prozradil. Nemohoucího! Co je? Roblox mano? Počkej, co je? Ona na mě mává. Já si líbím. Počkej, jak ji zamávám. Ahoj! Ježiši, to je cool. Já jsem tady na moje pozornost holek. Takhle se asi balej holky. Dívejte na to. Kotuk, hele, dívej se normálně, jsem totální styler. Zkusím se podívat, když už jsem tady. Mrknu se na dárky. 100 dárků. Hele, děkuju. Tady je Mibo. 31 mega. Hele, díky moc všem za tyhle luxusní dárečky. Já tomu zase tak nerozumím, ale určitě děkuju. Všichni jste momentálně ve videu. Určitě si to zpomalte, abyste se tam viděli. Ty jo. Co nějaký třeba gemíky? Já potřebuji víc gemů. Já chci aspoň 100 bilionů, mám momentálně 45. Ale určitě všem děkuju. Projdu si to a já zkusím ještě vystrašit nějaký lidi tady. Jaj, teďka jsem jenom innocent. Tak uvidíme, kdo z vás bude vrahoun. Já samozřejmě půjdu co nejdál. Někdo nahoře chcípl! Nějaký typek to tady vraždí. Oh ne, já si musím najít nějaký vtipný místo. Tady, no to nepůjde. Hoří! Ona má ohnivý nůž tady ta burka. Ne. Počkej. Ona jde za mnou! Jak se to háže ten nůž? Já to prostě nevím. Tiše, tiše. Já slyším, jak tady sbírá ty koiny. Nech mě být! Nech mě ty hnusná obludo! Já jsem vlastně ta obluda. Ne, počkej, jak to, že je tak rychlá? Udělejte ze mě šerifa a máme to vyhraný. Nemůžu si tady třeba koupit procenta, že chci být šerif? Zrovna jsem slyšel dvě smrti a trošku se obávám, že ta borka zabila i šerifa. Jo, tohle bude určitě mrtvý šerif. Teď vám ukážu, jak tady já střílím, jo? Bum! Vedle? Tak pojď, 1v1, uvidíme, jo? Tak já si to hezky zoomnu. Já jich trefil loště, já jsem ji normálně vypnul! Ho. To je tady mý skinem, že jo? Bum, bum, bum. Tak jo, doporučuju tenhle skin, ověřil se při poslední hře. Nemáte zač, normálně je tady jenom jedna hlava, hero jsem dokonce Evo odbouchnul. Dobrý den, hele, tady takový invalid, abych chtěl nějaký free pety, je to prosím možný? Co tady teda lidičky máme? Hele, nedáte mi něco zdarma, ty rusáku, podívej se, já nemám tělo, prostě jsem ztratil tělo. Hele, co kdybychom tady v tomhle videu v Pet Simulatoru udělali soutěž? Koupím tady nějakého huge peta, napište mi do komentářů svůj Robloxový účet a někoho z vás vyberu. Já tady vyberu prostě nějakého za 45 bilionů, jo. Mně se líbí ten mozaik Corgi, ten je prostě pěkný. Cupcake se mi taky líbí. Mrkneme se, za kolik prodávají mozaik Corgi, jo. Někdo tady prodává Pixel Catku za 39 bilionů, tak já ji koupím. Tak a zasoutěžíme si teda o tohohle huge. Určitě si teda zasoutěžíme, já jsem teďka totální mrzák. Ježiši, to vypadám teda totálně hnusně. Jo, a jinak jsem ještě zapomněl říct, že si musíš koupit tyhle šatičky, bez těch ti to určitě nebude fungovat. No a potom poslední věc, bez které ti tenhle brutální skin určitě nebude fungovat, je, když nebudeš mít u mě na kanále odběr a na tomhle videu lajket. Samozřejmě se určitě zúčastní té soutěže. Jo, a nevíte, co mám dělat s tímhle hugem? Kolik má vlastně? On má cenu skoro 60 bilionů. Hele, nechce někdo jít to i toho huge. Já vám ho dám klidně zdarma. Co s ním mám dělat? A mám 6 bilionů. Já to všechno normálně tady rozdám. Jestli chcete víc takových videí, tak budu samozřejmě moc rád za lajčík. Komentářům určitě napište, jaká je vaše nejoblíbenější Robloxová hra a uvidíme se příště.